Projekt Otevřená věda je takovým démantem na pomyslném popularizačním a vzdělávacím nebi Akademie věd. A za tu dobu 20 let, co projekt funguje, už osvítil více než 2000 studentů, stážistů, ale také i jejich lektory, protože ta spolupráce je vždycky vzájemná. Navzájem se obohacují a navzájem hledají společnou cestu k poznání, společnou cestu k nějaké nové vědecké myšlence či metodě. Já na Otevřenou vědu vzpomínám s velkým respektem a s velkou láskou, protože před 10 lety, když jsem absolvoval svoji stáž, tak se mi podařilo se svojí studentskou prací vyhrát, respektive být jeden z 5 vítězů a společně s kolegy ze střediska společných činností jsme se podívali na velmi zajímavou exkurzi do CERNu. Takže i za tuhle zkušenost Otevřené vědy velmi děkuji. Jedním z velkých bonusů pro mě u Otevřené vědy je, že takto můžu získat velmi platné pomocníky a možná i budoucí kolegy do našeho ústavu, protože ku příkladu se svým předchozím stážistou již teď pracujeme na druhém výzkumu, který hodláme publikovat i prezentovat na mezinárodní konferenci a už jsme jednu takovouhle zkušenost měli a dopadlo to velmi dobře. Jsem opravdu šťastný. Trošku se teda ještě klepu z toho, ale jsem fakt rád, že se to porotě líbilo a ostatním studentům určitě taky. Já osobně jsem to chtěl jako zkusit, neměl jsem určitě za cíl vyhrát nebo něco takového a určitě to doporučuji všem. Mně to přišlo velmi zábavné, určitě poznat to prostředí, super lidi, super kontakty do života, doporučuji to, je to dobré.